Český svaz chovatelů v Chlebičově odvedl kus práce a zorganizoval krásnou výstavu. K zhlédnutí bylo mnoho druhů různého drobného zvířectva. Na výstavě jsme vystavovali 140 kusů králíků, 100 kusů holubu a 60 voliér drůbeže. Z toho byly 6 voliér vodní drůbeže, husy, kachny. Posouzení si pozvali 6 profesionálů, kteří svým zkušeným okem posoudili zhromážděné zvířectvo a vybrali ty nejlepší. Odvedli velmi dobrou práci a udělili králíkům, slepicím i holubům velmi dobré ocenění. Naši chovatelé v Chlebičově každoročně uspořádají velice kvalitní výstavu, která je jednak, jsou tam vystavené kusy, kterými se oni pochválí, ale jednak tato výstava je určena jak pro mladé začínající, protože oni jsou jim ochotní poradit, jaké plemeno si vybrat, co vzít a tak dále. Elán pořadatelům rozhodně nechybí a již teď plánují novinky do dalších ročníků. Jsme rádi, že se na výstavu přišlo podívat dostatek lidí, a věřím, že v příštím roce, kdy pořádáme 40. výstavu v pořadí, bude návštěvnost i účast vystavovatelů ještě v daleko větší míře, protože už teď chystáme nové věci, nová překvapení, kterým chceme návštěvníky a chovatele překvapit. Výstava byla také prodejní a tak si návštěvníci mohli rozšířit své chovy. Návštěvnost v letošním roce byla v sobotu a v nedělu velice slušná. Přišlo tady hodně lidí, opravdu výstava má velkou úroveň a já jsem rád, že ti naši chovatele v čele s panem Baránkem se toho zhostili tak dobře. Na závěr bych chtěl poděkovat jak sponzorům, kteří nám přispěli k zdárnému výsledku výstavy, tak i všem našim členům, našim chovatelům, kteří obeslali výstavu svými zvířaty a samozřejmě se podíleli na přípravě a průběhu celé této náročné akce. Z Chlebičova Markéta Aníková.